Strana 39, cvičení 5, přečtěte si zadání a vyřešte samostatně tuto stránku rovnic. Přerušte si video, za chvíli si ukážeme a porovnáme řešení. Tak jdeme na to porovnávání řešení, i hned se na ní takhle podíváme. První rovnice 300 plus x rovná se 1000. Když to řeknu, které číslo přidám ke 300, abych dostal 1000, pomůže mi odčítání 1000 minus 300 rovná se 700. Tohleto s menšími čísly jste už dělali od první třídy, jenom tam nebylo to x. Aha, které číslo zvětším o 350, abych dostal 920, zase mi pomůže odčítání. Y rovná se 920 minus 350, y rovná se 570. Podíváme se na ty další, to je na odčítání, od kterého čísla odečtu 425, abych dostal 1000, pomůže mi zpátky sčítání x rovná 1000 plus 425, x rovná 1425 a tady je to vlastně to samé, jenom s jinými čísly. Tak tohle to byly rovnice na sčítání a odčítání, no a tady jsou na násobení. Tak podívejte se na ně a samostatně vyřešte, přerušte video a za chvíli si opět prohlédneme správné řešení. Tak jdem na to správné řešení. Tak, 4 krát které číslo rovná se 240. Pomůže mi dělení. A rovná se 240 děleno 4 a rovná se 60. Rovnice. Rovná se musí být vždycky pěkně pod sebou. No a tohle je podobné, jenom s jinými čísly, tak si to porovnejte. A tady máme, které číslo vydělím 50, abych dostal 10, pomůže mi zase násobení, 10 krát 50 rovná se 500, takže hledané číslo je 500 a tohle je obdobné, takže porovnejte. Zvládli jste? No vidíte, jste v 5. třídě, v 6. třídě, jako když to najdete.